přátelé energie s námi. A dneska se zaměříme na propojení ostrovního systému, to znamená nainstalovat, jsme si ho fyzicky nainstalovali, ale než chlapci přijedou mi ho zapojit klasicky pro čes, tak já tady pro vás obětuju tu jednu střechu na ukázku, pak to zase odpojíme a oni si to zapojí podle sebe, tak aby to bylo podle jejich regulí. A já vám v podstatě ukážu, jak si zapojíte svůj ostrovní systém. Tady jsme vlastně dali panely úžasným způsobem, že nám tady končí samice, tam je to propojený a dole končí samec. Tím pádem 8 panelů je jeden string a máme další 8 panelů. Takže zase plusko a tam jsme to propojili kabílkem a sem to krásně končí mínusem. Takže my si teď uděláme v tomhle videu vlastně propojení dvou stringů, zhruba v podstatě 8 panelů krát 450 je, kolik by to mohlo být, 2 jsou 9, takže krát 4 je 36, 3,6 a plus 3,6 je 6,7,2. Takže tady na té střížce pro auto je 7,2 kW. Ten střídač zvládá zhruba 5,5 kW, ale tadyhle už brzy dojde k zastínění. Vidíte, slunce už je takhle, takže to bude v pořádku. A my si teď propojíme plus s plusem a mínus s mínusem. A pak vám řeknu, co dál. Takže staré koncovky byly úžasné v tom samice, že tady neměly nic. Nový už mají ochranu. Takže panely nám dělají s krátkýma kabílkama a my musíme nastavovat. A teď začaly dělat samice, chápu ty samice, že to možná tak dělají schválně. Bude to mít nějaký důvod, aby vám to nikdo, když to budete být někde na veřejnosti, aby vám nikdo nepřišel a neudělal cvak a vám fotovoltaika nebo ten string danej třeba nepůjde půl roku, než na to přijdete, že vám to někdo vycvak. Tak to je určitě jako z bezpečnostních důvodů je to super, ale z hlediska toho, že jste někde na střeše a stojíte na jedné noze a ještě nestojíte na svý, je to docela dost nepříjemný v tom, že to zdržuje a navíc, když byste chtěli rozpojit ty panely a někde tam dosáhnete jenom rukou, jakože to zmáčknout a rozpojit, tak je to docela dost složitý. Tak, my jsme si řekli, že si propojíme ty dva samice má zúžení a samec má je silnější, jo? Takže samec je silnější a samice má zúžení. Tak, takže samice je menší. Ještě viděl jsem teď ještě u chlapce, že mají ty plíšky, které se zcvakávají takhle k sobě kleštěma klasickýma. Tak bych řekl, že tohle je docela fajn. Na tu šestku už je to docela dost tam narvat. Tu šestku a občas se mi povede, že nějaký chloupek jde mimo, jo? Takže opravdu pěkně stočit a zkusit to tam co nejlíp dostat a pak už jenom kleštičky, dám to do toho prostředního a je to docela nářez, takže je dobrý se o něco jako opřít a celou tou vahou to promáčknu. No a máme to tam nádherně. Super je v tom to, že vy vezmete a takhle to tam teďko nacvaknete, poslouchejte. Cvak. No a teď to už jenom dotáhneme. Tak kabílek nám přišel 2x500 metrů, červený, černý, to už jste viděli. Takže se hned bude dobře dělat. No a my si vymyslíme,
jak se to protáhne. Takže jestliže nám tady máme další plus, přátelé, tak sem hodíme Y a my si teď tedy uděláme tu dílku toho kabelu tak, aby nám dobře vyhovovala. Cvak. A nejdřív fyzicky si naměříme, kam až ho dáme, tady nějak s tou Y, takže ho takhle pěkně klofnem a bude to bezvadný. Takže asi tady někde cvak. A máme odsvaknutý tohle, pak si vezmeme kleštičky, najdeme si šestku, cvak a cvak. Výborně, zatočíme a teď tam potřebujeme samečka. Vezmeme samečka. Sameček jsme si říkali, že je silnější. Dostaneme ho do ty úžasné dírky a zase středová. Těsně zalém, máme to tam všechno v pořádku a krásně se na kleštích zhoupneme. Je nádherný a bude nám těch 50 let sloužit, tak je třeba, no samozřejmě kluci si, já už jsem to tady odříz, jo, odříz a pozor, řekli jsme sameček, takže samečka dáme, pozor, poslouchejte, cvak a zatočíme. Jsou na to i kleště, ale řekl bych, zatím dobrý. Mohl jsem udělat ještě jednou věc, že jsem bez té koncovky to tam mohl nejdřív provlít, aby se mi to tam líp provlíkalo, ale doufám, že se mi to povede i takhle tam šikovně prostrčit. Čím míň to bude na slunci, tím samozřejmě líp, protože on s rokem se sejde a kousek kabelu, když je nahřívaný na sluníčku 20-30 let, tak si myslím, že může mít UV ochrany a já nevím co všechno, ale je už prostě podrážděný. A hlavně tady, aby to nebylo vidět. Takže si to uděláte vždycky tak precizně, jak vy to budete potřebovat, aby to bylo skvělý. Tak, tady to asi neprotáhneme, protože nám zrovna vyšel panel na lištu. Takže tady jediný protáhneme až tady a budeme si to tu muset potom přikotvit, nevadí. A tím pádem tady potřebujeme Y. Pojď. Y. Vždycky člověk postříhá nechty a pak zjistí, že jdu dělat tohle, takže by je užil. Potřebujeme Y, dvě samice a jeden samec, jo? Takže najdeme Y, dvě samice a jeden samec. No a krásně to propojíme. Tak. Jeden, vydáme druhý. Perfektní, zastrčíme to tam, ať to nevidí vidět slunce a tady flákel, nebyl třetí, jo. Já to samozřejmě tady přidělávat nebudu, protože až přijdou mistři zapojovat, tak já to před nima schovám, vyndám, oni si zapojí svoje, aby to měli regulérně, jak oni potřebujou a tím pádem to bude. Zatím to tak necháme a teď uděláme vlastně černý, jo, takže
červený máme, tak si ho tenhle zatočíme zpátky a vezmeme si černý, skvělý, úžasný, bezva. A uděláme vlastně to samé, akorát že obráceně, z každého panelu minus vychází jako samice. Takže my si můžeme udělat tu věc, že si to rovnou tady dáme samičku. Takže zase zhruba těch 8 mm si odfrnknete, pořádně stočíte, aby se to tam opravdu dobře to a jdeme dělat samičku. Samičku, která by byla vyřízlá, já jsem si už dělal tady, tu jsem si vyříz, takže tu si dáme tady a vezmeme si, samička je tenčí, to vidíte, samička je, trošku se jakoby naučte tu hierarchii a uvidíte, že to bude, všechno jde. Tak, napereme to tam, ještě si to takhle krásně učešeme a vezmeme zase kleštičky, dáme a tady ta rýha v tom kufru je dobrá, že si to položíte, je třeba chvilku posečkat, protože ten materiál, tyhle ještě donutí ten materiál, aby se opravdu dolehl, jo. A když jenom tak smačnete, tak ta pružnost toho materiálu dovolí, aby se to třeba malinko povolilo, takže zase úplně nespěchejte, protože se vám pak může stát, že se to malinko vrátí. Máme to zase hezky připravený, uděláme celak, poslouchejte. Tak, a jedeme. Je to krásná skládačka. Uděláte si to doma za pár korun, když si budete dělat svůj ostrov a bude to skvělé. Takže já ještě roztočím, to plus máme až tam na konci, pardon, minus. A tím jsme udělali, pozor, ale chybu, jak to nevadí, protože jsem přeci říkal, že mínus končí, to nevadí, že mínus končí tou samicí, tím pádem to bychom z nich udělali 4%, to se nám nechce, takže nevadí, ale dílku si naměřit můžeme a my vlastně musíme jet až sem. Jo? A tady to nesmíme hlavně splést a tady si cvakneme nádherně. Nádherně si tady cvakneme. Ale když vidím, že mám už jenom tuhle tu Y-ku, tak jo, taky budu muset někde najít. Tak cvakneme tu dílku, co jsme potřebovali. Kvůli té Y-ce je třeba to tam trošku udělat delší, protože ona se musí různě natočit, vytočit, přetočit a pak by vám to tam zbytečně šponovalo. Tyhle Y-ky nejsou moc dobrý, přátelé. Pokud byste si my do toho e-shopu už budeme schánět trošku jiné věci, protože víme, co potřebujeme a víme, co nás zdržuje. Takže v tom e-shopu už budete mít Y-ky, které budou drátové. Tyhle ty tvrdý, ono se to začas, když to průží, tak se to jako rozjede, kdežto tam ty Y-ky mají jakoby takhle dráty. Jeden drát, druhý drát a vy s nima můžete, to už vymyslel někdo, kdo na té střeše taky byl a kdo zjistil, že takové Y-ky jsou na figu borovů, říkali na Slovensku a nevím, že jako se to hovorí u nás, ale že jsou prostě, a tohle dokonce zmáčklý, takže to už můžeme vyhodit. Prostě, nevím, jak to povedat, ale je třeba kupovat věci, které nás nezdržují a pak ten čas trávit daleko jiným, jinakším způsobem. Tak přátelé, děláme další.